na konferenci slávy v Anglii, when the direction to come here came, tam přišlo to nařízení right in the glory conference in the United Kingdom. v Spojeném království v Anglii na konferenci slávy. And we are here tonight. A tak tu jsme dnes. We are looking at the wind of revival Díváme se na vítr probuzení at creation. ve stvoření. The wind of revival at creation. Vítr probuzení ve stvoření. In Genesis chapter 1 from verse 1, V Genesis 1 od verše 1 the Bible said in the beginning God created the heavens and the earth, Bible říká, na počátku Bůh stvořil nebesa a zemi, and the earth was without form and void, země však byla pustá a prázdná and darkness was upon the face of the deep, a temnota se vznášela nad propastí. and the Spirit of God moved upon the face of the waters, A duch Boží se vznášel nad hladinou and God said, let there be light, a and there Bůh was řekl, light. buď světlo a bylo světlo. That word spirit is the Hebrew ruach, Slovo duch v hebrejštině zní ruach. and that ruach is the same as wind. Slovo ruach znamená také vítr. The wind of God, the blast of his nostril. Boží vítr, jako když The pustí breath dech of ze God. svého nosu. Boží dech. So if you wish, there was the breath of God that was released upon creation in the beginning that occasioned the revival of the earth. Jinými slovy, byl to Boží dech, který přišel jako duch Boží, který probudil zemi u stvoření. And we are trusting the Lord A my jsme tady, for the same důvěřujeme wind of Pánu, revival, že pošle stejný not vítr just in probuzení, Czech Republic, nejenom do České republiky, but the whole of Europe. ale do celé Evropy. But before we go on, I like to say one or two things. Ale než budeme pokračovat, řeknu jednu nebo dvě věci. We are globally in anticipation of a major move of God. Globálně očekáváme zásadní Boží jednání. We are in anticipation of a major wind of God's revival. Očekáváme zásadní Boží vítr probuzení. It has started to some degrees, Začal v jisté míře, but we are in anticipation. ale my stále očekáváme. And there are three reasons that we are anticipating. Jsou tři důvody, proč očekáváme. First of all, the Bible promised Za prvé Bible slibuje an outpour of the Spirit of God in the last days. vylití ducha Božího v posledních An dnech. outpour of the wind of revival in the last days. Vylití ducha probuzení v posledních dnech. In Joel chapter 2 verse 28, Joel 2, 28. he said it shall come to pass in the last days A stane se v posledních dnech, that I will pour out my spirit upon all flesh, že vylejí ducha svého na všeliké tělo. and your sons and your daughters shall prophesy. A synové vaši a vaše dcery budou prorokovat. Your old men shall dream dreams. Vaši starci budou mít sny. Your young men shall see vision. Vaši mladíci budou vidět vidění. That is God's prophetic agenda for the last days. To je Boží prorocký program na poslední dny. And everybody who has any sensitivity knows that we're in the last days. A každý, kdo má trochu citlivosti, ví, že jsme v posledních dnech. Secondly, Za druhé, the Bible promised Bible slibuje, that just before Jesus arrives, že těsně před Ježíšovým příchodem there shall be times of refreshing přijde čas rozvlažení from the presence of the Lord. přítomnosti Páně. Just before Jesus arrives back to the earth. Předtím, než Ježíš přijde zpátky na In zem. Acts chapter 3 verse 19 to verse 21. Skutky 3, 19, 21. Acts 3, 19 to 21. 3, 19, 21. He said, repent ye therefore Dělejte pokání, and be converted, obraťte se, that your sins may be blotted out. aby vám byly odpuštěny When the hříchy. times of refreshing Pak přijde čas shall come from the presence of the Lord. rozvlažení z přítomnosti Boží. He said, and he shall send Jesus Christ. A pošle Ježíše Krista. After the times of refreshing Jakmile přijde čas has come from the rozvlažení presence of the Lord, z Boží přítomnosti, he shall send Jesus Christ. pak pošle Ježíše After the Krista. times of refreshing, Jakmile přijde čas probuzení, so there is a revival that will prepare the earth for the coming of the Lord. to znamená, že musí přijít The probuzení, time of refreshing. který přichází, aby And then připravilo he shall send Pánův Jesus Christ. příchod, pak přijde rozvlažení The a time pak of přijde refreshing. Ježíš Kristus. Takže And čas then he shall send Jesus rozvlažení, Christ. pak přijde Ježíš Kristus. Thirdly,
Za třetí, and this is connected to everything I've said. což je spojené s tím, co jsem dosud řekl, The Bible promised Bible slibuje, that the church shall be raptured in the blaze of glory. že církev bude vytržená v plamenech In a slávy. blaze of V glory. plamenech slávy. It is not a rapture in weakness. Nebude to vytržení slávy. We cannot leave the earth in weakness. My nemůžeme odejít ze země jako We slaboši. are not leaving the earth in defeat. My neodejdeme ze země jako We are not poražení. leaving My the earth with neodejdeme ze země We are not leaving the earth with the devil in charge. s tím, že ďábel něco We are not řídí. leaving the earth My with the devil in control. nenecháme zemi ďáblovi řídit. The Bible said in Ephesians chapter Bible 5, říká Efeským 5, verse 25 to 27. 25 až 27. He said, husbands, love your wives, Manželé, milujte své even manželky, as Christ tak loved jako the church Kristus miluje církev, and gave himself for it, jak se za ní vydal, that he may sanctify aby ji posvětil, and cleanse it očistil, with the cleansed washing of the water by the word, omytím slova, vodou omytím slova, that he might present to himself a glorious church, aby sobě postavil církev slavnou, not having spot or wrinkle bez poskvrny či or vrásky, any such thing, bez jakéhokoliv but takového that he should be holy and poskvrnění, without blemish. ale byla svatá. It's a Poskvrny, church in glory, to je církev ve slávě. a church that is washed, that is Církev cleansed umytá, čistá, by a wave of revival. vlnou probuzení. And I can tell you, we are right here for it. A můžu vám říct, že jsme si pro ní You believe přišli. that? Say louder, amen. Řekni amen. You believe that? Say louder, Ještě amen. hlasitěji, amen. You believe that revival is happening? Shout the loudest, say amen. Řekni amen. You believe we are about to step into a glory we have Pokud never věříš, seen že before? vkročíme do Say the slávy, loudest, kterou say jsi ještě amen. neviděl, řekni amen. Now the question is, what is revival? Otázka zní, co je probuzení? Based on the Genesis I just read, Podle Genesis, kterou jsem četl, I want to define it in 3 ways. řeknu vám definici. I'm going 3 to continue the definitions throughout this conference. způsoby a tyto definice budou pokračovat během celé konference. Number 1, Za prvé, revival happens probuzení when přichází, God steps into the earth když Bůh vkročí na zem, to carry out his pre-existent, preordained program. aby naplnil program, který si předsevzal a To předurčil, carry out aby naplnil his pre-existent counsel. radu, kterou si předsevzal. When God steps into the earth, Když Bůh vkročí na zem, when he steps když into Czech vkročí Republic, do České republiky, when he steps into když Europe, vkročí do Evropy, when he steps into když the world, vkročí do světa, into Germany, do Německa, into Italy, Itálie, into Belgium, Belgie, he just steps in když vkročí and he said, I have a plan. a říká, mám I have a plán, já purpose. mám cíl, I have a já counsel. mám radu, There is something I had in mind něco mám na for this mysli time, pro tento from the čas, foundation of the world, od základu and I want to světa. carry it out now. Chci to naplnit teď And it's about to happen. a to se stane. You believe that? Say loud, amen. Řekni, věříš tomu? Amen. Secondly, Za druhé, revival happens probuzení přichází, when God begins to overrule když Bůh začne and override přemáhat the agenda of the enemy in the earth. a vládnout nad tím, co má na programu na zemi ďábel, He nepřítel. begins to overrule. Bůh přemůže, He begins to override. on sám přemůže, He begins to overturn převládne a the agenda of wickedness, obrátí agendu the bezbožných, activity of evil, aktivitu zlých, the agenda of the kingdom of hell. agendu z království pekla, He begins to overturn it on ji začne in obracet, the earth. překrucovat na We zemi. say revival happens. Pak uvidíme probuzení. Men rule, he overrules. To, kdy někdo vládne a ty vládneš jemu. The devil decrees, he counter decrees. Kdy ďábel pronese výrok a Bůh ho Hallelujah! přemůže. Haleluja! Hallelujah! Haleluja! Hallelujah! Haleluja! What happens when revival happens? Co se děje, když se děje probuzení? Thirdly, Za třetí, revival happens probuzení se děje, when God decides když se Bůh rozhodne to do something new udělat něco nového and make news for himself in the earth. a udělat na zemi sám ze sebe něco velkého, udělat zprávy.
When God decides to do something new, rozhodne udělat něco to nového, do the unprecedented, něco to do bezprecedentního, the incredible, něco neuvěřitelného, to do something new in the earth, něco nového na zemi, to make news for himself in the earth. aby na zemi o sobě dal vědět. We live in a world today where the devil is making a lot of news. My žijeme ve světě, kde With a ďábel lot of je evil všude. Aktivity zla jsou všude Every time you vidět. hear of a suicide, Pořád slyšíte every time you hear of mass murder, o tom, že někdo Every zastřelí, time you hear of masová vražda, terrorism attack, terorismus, útok, you hear of bloodshed here and there, prolití krve, všude možně. and you watch the television, A vidíte televizi. and it is one evil news or the other. Jedna špatná It's zpráva za druhou. one demonic news or the other. Sama démonická zpráva. That is Satan and his agents making news in a world that belongs to God. To je Satan a jeho agenti, kteří tady o sobě nesou skvělé Making zprávy ve a světě, lot of který headlines patří Bohu. Oni jsou na In titulkách an earth that na is zemi, owned by God. která patří Bohu. But revival happens Ale přichází probuzení, when God když decides se Bůh rozhodne, enough is enough for the devil. že už toho ďáble bylo Hey! dost. Haleluja! Revival happens when God decides, Probuzení je, I když se am owner of this, rozhodne, of this estate. mně patří Call tenhle the earth. majetek jménem země. My enemy must not be more popular than Můj myself. nepřítel nebude populárnější než já. The devil must not be more popular than myself. Ďábel nemůže být populárnější In the než world já. that I Ve created. světě, který jsem stvořil já. The agents of darkness cannot make more news Agenti temnoty nemůžou than být myself. ve zprávách víc In než the já. world I created. Je to svět, který jsem stvořil I já. want to take things over. Já chci převzít všechny I want to věci. do something new. Já chci udělat něco I want to nového. make the news. Já chci udělat zprávy. And I am here to announce to somebody here. Jsem tu, abych ti řekl. Get ready because in your life, Připrav se, protože your family, ve tvém životě, in your ve tvé country, rodině, ve tvé zemi, in your continent, that's right. na tvém kontinentu, God is about to do Bůh something new. bude dělat něco It's about to do the nového. Bůh bude unprecedented. dělat to It's about to do the incredible. It's about to do something new. Bůh bude dělat It's něco about to nového. take the devil by surprise. Překvapí ďábla. Somebody say amen. Řekni amen. Somebody say another Řekni amen. amen. Look at someone by your side, say God is about to do something new. Podívej se na souseda a řekni, Bůh bude Are you dělat ready for něco it? nového. Seš na to Get připraven. ready, get ready, get Připrav ready se, for it. připrav se, připrav God is se. about to do something Bůh new. bude dělat něco nového. He's about to do the unprecedented. Bůh udělá bezprecedentní. He's about to do the Bůh incredible. udělá neuvěřitelné. He's about to do the unusual. Bůh udělá nezvyklé. God is about to make big news. Bůh se zapíše do zpráv mocně. Newspaper headline news. On bude na novinách. News that CNN must carry. I CNN to bude vysílat. Somebody say a loud amen. Řekni amen. Take your seat in the presence of the Lord. Sednout v That přítomnosti is Páně. why God sent me all the way from Nigeria Proto mě Bůh poslal až z té Nigérie, to come and alert you, abych vás probudil, to come and get you ready, abych vás připravil, to come and get you set. abych vás nastavil, Because the labor of John Hus shall not be in vain. protože práce Jana Husa nebude The zapomenutá. sacrifice of the Moravian brothers Oběti can moravských never be in bratří vain. nebudou nadarmo. The labors of Martin Luther in Germany can never be in vain. Námaha Martina Luthera v Německu nebude nadarmo. The labor of Savonarola of Italy can never be in vain. Námaha těch, kdo se namáhají v Itálii, nebude nadarmo. Is God speaking to somebody here at all? Mluví tu Bůh k někomu. Say the loudest amen. Řekni amen. Now listen to this as we will round off very soon tonight. Velmi brzy dneska skončíme, ale poslouchejte ještě. What was the condition of the earth Jaká byla situace na zemi before the Spirit moved? předtím, než přišel Boží duch? It's a reflection of the condition of Europe today. Je to přesně odraz toho, v jakém stavu je Evropa. It's a reflection. Přesný obraz. The Bible said the earth was without form and void. Bible říká, země byla pustá a Number prázdná. one, it was a state of meaninglessness. Byla ve stavu naprosté The bezvýznamnosti. earth was Země byla meaningless. bezvýznamná.
We have a lot of people in Europe today, V in the Evropě je world today, dneska spoustu lidí ve světě taky, who are living meaningless lives. kteří žijou úplně totálně bezvýznamný životy. Living to no specific purpose. Žijou bezcílně. Just existing. Jenom existují. Wake up in the morning for no reason. Ráno se probudějí bez Sleep at důvodu, night without reason. usínají bez cíle. Meaningless life cycles. Bezvýznamný život v kruzích. Leading to frustrated existence. Žiješ frustrovanou existenci. So you have a lot of people attempting suicides. Hodně lidí páchá sebevraždu. Am I communicating at all? Chápete mě někdo? Every time you see an epidemic of meaninglessness, Pokaždé, když vidíte, jak se rozmáhá epidemie there is a bezvýznamnosti, need for nesmyslu, revival. tam je potřeba probuzení. young men, young ladies, young women, Mladí muži, mladé ženy. meaningless life, Životy zbytečný. vain life, Úplně zbytečný. looking forward to another summer Zase se těší na další léto. of whiling away time Zase nějak čas, aby zabili. without the recognition of the creator of the life. Aniž by si uvědomili stvořitele života. Want to enjoy his sun, Chtějí se užívat sluníčko, want to enjoy his vegetation, chtějí si užívat vegetaci, want to enjoy the beauty of his chtějí si nature užívat krásu jeho přírody, without any knowledge of who the creator is. aniž by uznali, kdo je ten stvořitel. It was the first condition was meaninglessness. Protože první podmínka, první stav té země The byla second is totální emptiness. zbytečnost a druhá je Emptiness. prázdnota. Emptiness. Prázdnota. Where people are living lives that are empty. Kde lidi žijou prázdný životy. Vacuum in the heart. Naprostý vákuum v srdci. Heart totally empty. Srdce totálně prázdný. There is the sense of something is missing. Neboli vnímá, že něco tam chybí. But they don't know what is missing. Ale nevědí co. But right there inside them they know something is missing. Přímo vevnitř vědí, že něco chybí. They have a generation of people Celá generace lidí moving about something is missing. ví, že něco chybí. Trying to fill a vacuum that only God can A fill. snaží se vyplnit vákuum, který může vyplnit jenom Bůh. They are trying to fill the vacuum Snaží with se vyplnit alcoholism. vákuum alkoholem. Driving here just now, I saw people somewhere stand. I was wondering what was going on. Teď, jak jsme sem jeli, tak jsem Crowd of people lidi, dav lidí, říkám si, standing co se just out děje. there. Tak venku byli All lidi around an alcoholic center. kolem nějakého báru či alkoholového Bar centra. center. Just Bar, hanging there. bar. Trying to fill up the God-sized vacuum with alcoholism. Snaha naplnit Bohem dané vákuum jenom alkoholem. Try to fill it with drugs, Snaží se naplnit ho drogou, with crack. nějakým krakem, Trying to fill it with entertainment. zábavou. Where entertainment became the God. Nakonec se zábava stane Bohem. And I don't have anything against being entertained. A já nemám nic proti zábavě. But if that is all a man is living to do with his Ale life, jestli to je to jediný, pro co člověk žije, if all I'm looking forward to is soccer, jestli se těší jen na if svůj all I'm looking forward to is fotbálek movie, a na svoje filmíčky, if all I'm looking forward to is a jestli circus se play, těšíš jenom na fotbal v that televizi, is a wasted life. tak je to promrhaný život. That is a life that is wasted. Život promrhaný. I hear what I'm saying. Slyšíš mě? And they try to fill this Ty lidi se snaží naplnit to vákuum with immoral life. nemorálním životem. And the more they try to fill it with the wrong thing, Čím více se snaží to the naplnit emptier they get. špatnými věcmi, tím The prázdnější emptier they jsou. get. Tím prázdnější The jsou. emptier Tím they get. prázdnější jsou. The emptier they Tím get. prázdnější jsou. You look at people, you look at their eyes. Dívej se lidem do očí You can see the vacuum. a vidíš tam You vákuum. can see the Vidíš emptiness. tam prázdno. You can see the bankruptcy. Vidíš tam bankrot. Naprosto You hear what I'm nedostatek saying? podstaty. Slyšíš? Places of
amusements and places of entertainment flooded with people. Místa, kde je zábava. Trying Tam to je feed plno lidí, what kteří se only snaží God can feed. naplnit to, co může naplnit jenom Bůh. A revival is about to explode. Tady vybuchne probuzení. And Czech Republic and all of us here, get ready. Česká republiko, připrav se. Připravte se všichni. Připravte se, Evropané. Your forefathers brought the gospel to Africa. Vaši praotci přinesli evangelium do Afriky. Aha. And you must make up your mind Ty se musíš rozhodnout, that the place that was once a sowing field že místo, které kdysi bylo must polem not at the end become a harvest field. na zasívání, Away from the God they once spoke about. bude jednou polem, kde se bude sklízet. Big Polem, o cathedrals, kterém mluvil Bůh, velké katedrály. empty of worshippers. Ale co tady je? Prázdno, žádný uctívači. Big Gothic Tady jsou structures kostely gotické. all across Europe. Všude v Evropě. Some being sold and turned into something else. Některý prodávají, odsvětí a používají k něčemu jinému. That devil is a liar. Ten ďábel je lhář. We are the generation of Vy, people, své generace lidí, along with yourself, vy taky, that will reclaim what the devil is trying to která take from sebere God. zpět, co What ďábel the devil Bohu is trying to vzal. take from the Sebere church. zpět, co ďábel What the církvi devil is vzal. trying to take Co from God. bere ďábel If the Bohu. believers shout the loudest amen. Věříš, zavolej amen. I believe that before this program is over, Já věřím, že než tenhle program God is skončí, going to anoint somebody Bůh někoho pomaže. out of here Tady odsud. that will break the yoke in your city, Který zloví ho Break the yoke in your community. ve své break the komunitě. yoke of darkness in your Ho institution. temnoty ve vaší You believe that? instituci. Shout the loudest Zavolej amen. amen. You believe that? Shout the loudest amen. Amen. Emptiness. Prázdnota. And after emptiness is darkness. Totální prázdnota a po ní přichází tma. The earth was meaningless. Země byla bezvýznamná, It was empty. prázdná, It was dark. tmavá. When I talk about darkness, Když mluvím o temnotě, there are two major things that come to mind. jsou dvě věci, které mi Darkness přichází na mysli. The absence of light. Temnota je nepřítomnost světla. God is light. Bůh je světlo. In him is no V darkness něm at není all. tma. So when we talk about darkness, we are talking about lightlessness. Když mluvíme o tmě, mluvíme o bezsvětelnosti. Lightlessness. Bezsvětelnosti. Where people have zero hunger for God. Kde lidi mají nulový hlad po Bohu. Wake up in the morning, start eating without praying. Ráno se probudí a začne jíst. Go to bed Bez in the night, modlitby. no prayer Jde for any spát reason. a nemodlí se proč. Just live life like God does not exist. Žije život, jako kdyby Bůh nebyl. Comfortable, satisfied outside of God. Pohodlný, spokojený, bez Boha. How can the plane be independent of the pilot? Jak může letadlo existovat nezávisle na pilotovi? How can the ship Jak může try loď to move in the ocean po oceánu independent of the captain of the ship? jít cestovat bez kormidelníka? How can the car be free from the driver? Jak se může auto vysvobodit od řidiče? That is how this generation want to be. Taková chce být tahle generace. Independent of the God of their fathers. na Bohu svých otců. Independent of the God, their Nezávislá maker. na Bohu svém stvořiteli. Darkness Tma is the absence of light, je nepřítomnost světla. the absence of God. Nepřítomnost Boha. They have the time for everything. Lidi mají čas na Time všechno. to go to work, Mají čas na time for procházku, pleasure, na potěšení, time to watch the television, pustit si telku. time for everything Na všechno mají čas. except time for God. Kromě času na Boha. What shall he profit a man Co prospěje člověku, gains the whole když world and loses získá his soul? celý svět a ztratí svou duši? And what can a man give in exchange for his soul? Co dá člověk výměnou za svou duši? Darkness Tma cover the earth. pokrývá zemi. And the second aspect of that darkness Tma is evil activity. znamená zlá aktivita. The darkness Tma. of evil activity. Zlé aktivity. I'm sure you know what I'm talking about. Určitě víte, co říkám. Witchcraft activity. Čarodejnictví. Tady. Occult activity. Okultní aktivity. Blood drinking activity. Aktivity, kdy se lidi pijou krev. I'm so amazed Já žasnu, that people don't want to have time for God, že lidi but they want to have time for the devil. na Boha, ale na ďábla klidně. God
God is superior to the devil any day. Bůh je vždycky nadřazený Bohu. Light is superior to darkness. Světlo je nadřazeno tmě. Before we came today, we were sitting at the airport. My jsme přijeli na letiště. And they were advertising something on CNN. Na CNN byla reklama. About, I think a magical place where both magicians and magic lovers are welcome. Na nějaká místa kouzel, kde jsou uvítáni všichni čarodejníci a kouzelníci. A magical and where they perform the magic live and tam jako kouzelný both život. magicians and magic people are welcome. Kouzelníci a mágové jsou tam vítáni, evil. aby se tam dívali na různé výstavy zla. If you are looking for the supernatural, jestli hledáš něco why not look for the nadpřirozeného, good supernatural? proč nejdeš za tím dobrým Why not look nadpřirozeným? for the God Proč supernatural? nejdeš za božím nadpřirozeným? Why not look for the heavenly supernatural? Nehledáš nebeské nadpřirozené. People claim they don't have time for God, Lidi tvrdí, že nemají čas na Boha, but they have time for the occult. ale mají čas na They okultismus. have time for the Mají lodges. čas na for lože, na tajné společnosti. They have time to fly as birds in the night. Mají čas lítat jak They ptáci have v time noci. for blood-sucking society. Mají čas na společnosti, kde se saje lidská krev. Have time for Scientology. Mají čas na scientologii. Have time for astral Mají traveling. čas na Have time for transcendental meditation. cesty. Mají čas na meditace. Have time to consult with mediums. Mají čas konverzovat s Have time to médii. consult with witches. Mají čas konverzovat s All čarodějnicemi. manner of tarot cards and Ouija boards. Karty a různý vykládací stolky. What life is that? When we have this kind of epidemic going on, Jakmile probíhá takováhle so epidemie, when you talk about God, they get angry. když mluvíš s lidma o Bohu, oni You se talk about Jesus naštvou. Christ, they get angry. Oni se naštvou, když mluvíš o They can Bohu. almost fight and resist you. Klidně by se porvali, jak odpor They become kladou. hostile. Jsou nepřátelští. But I am here to announce to the devil, A já jsem tu, abych ďáblu light is řekl, about to drown darkness. světlo zažene tmu. Hey! The light of God is about to Světlo drown Boží the darkness of evil. pohltí You believe tmu it, shout the loudest zla. amen. Zavolej amen. And I believe the people of the light are about to rise out of here. A já věřím, že tady The povstanou people of the lidé light are about to světla. rise out of Lidé here. světla povstanou The tady. people of the light Lidé světla, that will show the secular humanists který ukážou there is a sekulárním God on the humanistům, že na trůnu there is je a Bůh, God in heaven. že v nebi je Bůh. The light is rising out of here. Tady You vzchází believe it, shout the loudest světlo. amen. Zavolej amen. Is anybody ready at all? Je někdo vůbec připravený? Is anybody Je ready? někdo vůbec připravený? God is looking for men. Bůh hledá lidi, He's looking for women. muže a ženy. He's looking for people. Hledá lidi, Ordinary people. obyčejní lidi. You don't have to have a theological degree. Nemusíš mít žádnou teologickou Ordinary školu. people Obyčejní who are lidi, going to say, Lord, here am kteří I. řeknou, pane, tady jsem. Use me as an Použij instrument in mě your jako hand nástroj ve svých rukou, to impact my generation. abych zasáhl svou generaci. Is there anybody like that here? Je tady někdo takový? I'm going to pray shortly. Budu se krátce modlit. The final condition of the earth Ta finální stav země was a condition of lifelessness. byla bez života. No life. Bez života. You know, when the Spirit of God moved, Když duch Boží začal jednat, no human life. No animal life. nebyl předtím žádný život. Ani lidský, Life was non-existent. ani zvířecí. Nebyl žádný život. No water life. Žádný život ve vodě, No life in the water. No fish. žádný život ve vodě, žádná ryba, No life in the sky. žádný život v oblacích, No life on the earth. žádný život na zemi. Every time we begin to see situations where life is scarce, Kdekoliv vidíme situaci, kde ubývá život, real quality life opravdu život, is scarce. málo je kvalitního života, It is time for revival. tak pak je čas na probuzení. Exciting life. Život, který přináší nadšení. Meaningful life. Život, který má smysl. Spiritual life. Duchovní život. Supernatural life. Přirozený život. Divine life. Boží život. When life is scarce,
Když je života málo, it is time for the need. It's time for God je to čas, step in. aby Bůh vešel. And that was not the final. A to nebyl konec. Let me tell you the final Řeknu vám poslední krok. situation that was a reason for revival. Poslední stav, ve který je důvod pro probuzení. Number five was disorderliness. Byl to neřád. Neřád. The earth was in disorder. Země byla v nepořádku. Nebyl na ní The řád. sky was out of order. Oblaka byla rozhozena. The sky was on the earth. Byla na zemi. The earth was out of order. Země byla v The nepořádku. earth was together with the water. Země neměla řád. Byla společně s It was vodou. a disorder. Byl tu neřád. God had to order the earth. Bůh musel zemi uspořádat. The sky up. Musel říct obloze Earth, nahoru, zemi, kde má water, být, move here. vodě na stranu, Earth, move here. země na stranu. We need order. Potřebujeme řád? I think I can say some things here. Myslím, že pár věcí můžu říct. The correct order Správný řád is for a man je, když to marry a woman. si muž vezme ženu. That is the right order. To je správný řád. Every other thing is a disorder. Cokoliv jiného je neřád. When you see an epidemic of disorder, Když vidíte Like we are seeing in our generation nepořádku, today. tak jako vidíme v naší generaci. all the way from America to Europe to Počínaje even Africa right now, Evropou you i see an Afrikou. epidemic of Vidíte disorder. epidemii neřádu. What is not the order? Co What is not the correct order? není správný řád? They say let it be the order. Říká, budiš řád. It is time for God to Je move. čas, aby Bůh jednal. When you tell your child sit down and he say I can't sit down, Když řekneš dítěti, sedni si, a ono řekne, nemůžu. that is disorder. To je neřád. When you say if you oppress me, I'll call police for you. Dítě řekne, jestli mě tady budeš utlačovat, tak dovolám policii. That is disorder. To je neřád. That is not according. To That is not according to Není the order. podle řádu. Are you hearing what I'm saying here Víš, co ti today? říkám? That is To disorder. je neřád. When babies begin to make babies, Když malí děti mají děti, that is disorder. to je neřád. That Není is to disorder. řád, to je disorder. I hope I'm not shaking some ship here tonight. Doufám, že tady ničím moc That neotřásu. is disorder. To je neřád. And every time there is disorder, A kdekoliv je neřád, it is time for God to move. je čas, aby Bůh jednal. There is a lot of disorder in Europe. V Evropě je A lot of spousta disorder in the neřádu. earth. Spousta And neřádu it na is time zemi. for God Je to move. čas, aby Bůh jednal. And I see God moving right now. Já vidím, že Bůh jedná. Are you ready for the move of Jsi God? připravený na Boží jednání. Are you ready for the Jsi připravený na Boží jednání. It is the wind of revival. Je to vítr probuzení. Let me say to you, Něco vám řeknu. I saw 4 things Viděl jsem 4 věci, that made revival které to happen at creation. působily probuzení při stvoření. Number 1, První, the will of God. Boží vůle. What God wants. Co Bůh chce. What God wants. Co Bůh chce. The counsel of God. Boží rada. The purpose of God. Boží záměr. The decision of God. Boží rozhodnutí. The determination of God. Boží předsevzetí. God saying, I want this to happen. On říká, já chci a tak to bude. The will of God. Boží vůle. Number 2, Za druhé. the wind of God, Boží vítr, which is the move of the Spirit of God. což je jednání Božího ducha. The wind blew. Vítr vanul. We make demands on the move of the Holy Spirit. We make Jo, demands pokud for the move of the Holy Spirit. žádáme jednání Ducha Svatého, The will of God. Boží vůle, The wind of God. Boží vítr, Number 3, Za the třetí. word of God. Boží dílo, God said. Boží slovo, God spoke. Boží slovo, Bůh promluvil. If revival will happen, Má-li se stát we probuzení, must know His will. musíme znát jeho vůli, We must be sensitive to His timing. být citlivý na jeho časování, That there is something He wants to do now. že Bůh chce něco dělat teď. We must make demands on the outpouring of the Holy Spirit. Žádat, aby vylil svého ducha. We must take hold of the word.
Musíme se držet and slova. speak it into the climate. Mluvit slovo. The will of God, Boží vůle, the wind of God, Boží vítr, the word of God, Boží slovo the willingness of the earth. a ochota země. Number 4 is willingness. Číslo The 4. earth. Ochota země. If God must move from above, Má-li Bůh jednat zhora, somebody must be willing in the earth. někdo musí být ochoten na zemi. You know why? We are willing, Lord. My jsme ochotní, Pane. When God said, let there be light, Když Bůh řekl, buď světlo, there was light bylo světlo, because He is God. protože on je Bůh. And number 2, because there was nobody there to doubt. A za druhé, protože tam nebyl nikdo, kdo by o tom pochyboval. Nobody there to doubt. Nikdo o tom tam nepochyboval. Nebyl tam, kdo by se tomu vzpíral. Nebyl tam nikdo, kdo by se tomu vzpíral. Nebyl tam nikdo, kdo by se tomu vzpíral. Kdo by nechtěl. He proceeded unhindered. Takže dělal, co There was chtěl, no bez human element of překážek. limitation. Nebylo tam omezení. Haleluja. Mana shabada galayana hasada. Let the seko badayala. If we come to the point Pokud přijdeme where the human elements are moved out of the way, na místo, kde člověk bude odstraněn z cesty, anything can happen. stát se může cokoliv. When Elijah was alive, Když Elíša byl naživu, he struggled to raise the dead. tak snažil se vzkřísit mrtvý, When he died, ale když zemřel, no struggle to raise the dead. tak vůbec neměl problémy His křísit dead mrtvý. bones rose again. Jeho mrtví kosti vzkřísili That mrtvýho, man that made doubt has died. protože ten muž, který mohl pochybovat, zemřel. The man that may take the glory for that miracle has died. Ten, kdo by mohl vzít slavu za ten zemřel. Before he could create Eve, he put Adam to sleep Než mohl vytvořit Evu, musel Adama uspat, because there was no man protože to nebyl resist the creation of Adam. nikdo, So kdo by nobody se should stand in the way vzpíral of the stvoření creation of Eve. Adama, proto by neměl stát nikdo v cestě stvoření ženy. Hallelujah. Haleluja. God is willing for willing people. It's set for willing people. Bůh je tu Desperate people. pro ochotný, zoufalý lidi, Hungry people. hladoví lidi. Everyone that is like that. Kdokoliv je takový, Stand up on your feet. postav se. Kdokoliv si hladový, Lift up your hands. postav se a zvedni ruce. Lord, prepare me Pane, připrav mě. a sanctuary. Připrav ve Pure mně and holy svatyni and true. a čistou. With thanksgiving, I'll be a living A já budu živou sanctuary svatyní for you. pro tebe. For Lord, prepare me Pane, připrav mě a sanctuary. jako svatyni, Pure and holy, svatou a čistou, tried and true. prozkoumanou a pravou. With thanksgiving, S díků činěním I'll be a living sanctuary. budu tvou živou Sanctuary svatyní, for you. jenom pro tebe. Lift your voice and sing. Zvedni ruce a zpívej. Pure and holy. Pure and holy. I'll be a living. I'll be a living sanctuary for you. Lift your voice, sing, Lord, prepare me, Lord. Hasana.
it two more times. Zpívej, Lord, Pane, prepare me. zpívej. Pure and holy. I'll be a living sanctuary for you. Sing it one more time now. Sing, Lord, prepare me. Lift up your hands, everybody. Zvedni ruce, prosím. And you're going to pray Modli se, budeme se modlit. 3 prayers very quickly. 3 rychlé modlitby. Number 1. Za prvé, Lord, Pane, here am I. tady jsem. If there is anything in my life Jestli v mém životě je něco, that will prevent your touch, co by bránilo tvému your dotyku, move in my life, tvému jednání v mém životě, I ask that you forgive me. prosím, odpusť mi. Any lifestyle, Každý životní styl, any character, charakter, any tendency každé tendence, that I have které mám, that will prevent které by bránily your move in my life, tvému jednání v mém životě, forgive me. odpusť mi. Open your mouth and speak to God. Otevři pusu a mluv k Bohu. Pray Modli se for His forgiveness, za odpuštění, for His mercy. za slitování. I am sorry Je mi to líto, if I lived in any way jestli žiju nějak, that is contrary to your will. co je v rozporu s tvou vůlí. Forgive me. Odpusť mi to. Lift up your hands everywhere you are. Zvedni ruce a modlej se. I know there are people here tonight. Já vím, že tady jsou lidé. Before we go to the next prayer, Než půjdeme k další modlitbě. you know that your life is not in order with God. Ty víš, že nemáš život srovnaný s Bohem. You know that God is not happy with you. Ty víš, že Bůh nemá z tebe radost. He's not happy with the way you are living. Nemá radost z toho, jak žiješ. He's not happy with the way you have lived. Nemá radost z toho, jak dosud žiješ. Or you know you are far from God. Víš, že jsi daleko od Boha. You want to rededicate your life to Jesus. A chceš znovu zasvětit svůj život Ježíši. You want today to be a new day for you. Chceš, aby dnešek byl novým dnem. I'd like you to pray this prayer with me. Modli se mnou tuhle modlitbu. A minute from your heart. Přidnej to Bohu. And say it louder. A řekni nahlas. Lord Jesus. Pane Ježíši. Louder. Lord Jesus. Nahlas. Pane Ježíši. Okay. So you listen to her. Poslouchejte, mluvte česky. Pane Ježíši. I am a sinner. Já jsem hříšník. Come into my life. Vejdi do mého srdce. Make me a new person. Udělej ze mě nového člověka. Say it louder. Řekni to nahlas. Udělej ze mě nového člověka. Today I have decided Rozhodl jsem se dnes, to follow you. že půjdu za tebou. No turning back. Neobrátím se zpět. I receive the grace Přijímám milost. to live for you. Budu pro tebe žít. Thank you, Lord, Děkuji ti, Pane, for hearing me. že jsi mě vyslyšel. In Jesus' name, Ve jménu Ježíše. amen. Amen. Give the Lord the praise. Zatleskej Pánu jako dár. Haleluja. Haleluja. Those who pray that prayer, wave your hand. Let me see. If you Kdo z pray the vás prayer. se modlil tuhle modlitbu, mi zamávejte. Kdo se modlil tuhle Excellent. modlitbu,
Excellent. See them. I like the camera to show them, not me. Můžete, Those who pray the prayer, wave your hand. Let me ať see. tě vidí kamera. Ty, kdo se Wave modlili it tuhle again. ty modlitbu, zamávejte. Wave it again. Zamávejte. That's right. Tak to je. This is already revival. To už je probuzení. Wave it. Wave it. To už je Thank you, probuzení. Master. Děkujeme ti, Thank pane you, mistře. Adonai. Děkujeme ti. Now for the next 3 minutes. A 3 minuty. Thank you so much for listening to the end. I pray that whatever that you have listened today, you are not going just to keep it, but you're going to do what God has told you through this message. And please kindly, if you're new here or you are not, you have not subscribed, kindly just click on the red button below the video and subscribe to this my channel. And also you can share this video with someone else. Thank you so much and see you in my next video. Bye.